Vítejte na Mobilenetu u výběru těch nejlepších telefonů. Dnes se podíváme na cenovku do 10 000 korun. A věřte mi, že v této kategorii už naleznete nejeden zajímavý kousek. Partnerem výběru mobilních telefonů je Mobil Pohotovost. Hned na začátek zde máme skutečně horký tip na předvánoční koupy. Tím je letošní novinka Honor 20, která láká na moderní vzhled. Skvěle fungující čtečkou tisku prstů na pravém boku nebo pohodlné držení v ruce. Líbí se nám také více než 6-palcový Full HD Plus display, který má pouze v levém horním rohu malý průstřel pro čelní kamerku. S Honorem 20 budou spokojeni i náročnější uživatelé, a to díky přítomnosti procesoru Kirin 980 a 6 GB operační paměti. I při větší zátěži vás telefon odmění výdrží delší než jeden den a následně velmi rychlým nabíjením. Lákadlem je sestava 4 fotoaparátů, ze kterých zaujme nejen hlavní 48-megapixelový, ale také ultraširokoulí a speciální makrosnímač. Kaňkou na kráse může být absence 3,5mm jacku či chybějící podpora paměti. Karet. Vše dokáže kompenzovat cena necelých 8 000 korun. Pro skutečně náročné uživatele může být zajímavou volbou nové Lenovo Z6 Pro. Disponuje kvalitním AMOLED displejem, do kterého je integrována čtečka otisků prstů. Výkonu má Lenovo na rozdávání, a to díky procesoru Snapdragon 855 a 8 GB operační paměti. Telefon rovněž kvalitně fotí a navrch mu nechybí teleobjektiv i ultraširokoulí objektiv. Při testování nám vyhovovala slušná výdrž na jedno nabití i přítomnost 3,5mm jacku. Cena těsně pod hranicí 10 000 korun má však i svá úskalí. Lenovo postrádá zvýšenou odolnost nebo bezdrátové nabíjení. Mnohem závažnější je však absence NFC, což znamená, že vám budou zapovězeny bezkontaktní platby. Pod hranici 10 000 korun již klesla také skvěle vybavená Motorola One Zoom, která je zaměřena na fotografické schopnosti. Kromě nich však dokáže oslnit 6,4-palcovým OLED displejem s jemným rozlišením. Líbivý je též vzhled telefonu, který zalahodí spíše konzervativnějšímu oku. Horší ergonomii při držení telefonu vyvažuje bytelným zpracováním. Dobrá je výdrž baterie, potěší rychlé nabíjení nebo možnost provozovat dvě SIM karty. Na zadní straně je čtveřice fotoaparátů, přičemž kromě klasického hlavního je připraven teleobjektiv a ultraširokoulí objektiv. Daní za jejich přítomnost je zbytečně vystupující modul z fotoaparáty. Telefon postrádá zvýšenou odolnost, avšak radost vám bude dělat skvěle optimalizované prostředí. Tuto chvíli jsme narazili na cenově dostupnějšího zástupce, který přesně definuje střední třídu. Redmi Note 8 Pro pořídíte zhruba za 7 000 korun a získáte telefon s 6,5-palcovým displejem nebo baterií o kapacitě 4,5 000 mAh. Nouze nebude ani o dostatečný výkon díky procesoru Helio G90T se 6 GB operační pamětí. Pakliže by vám snad nestačila 64 GB interní paměť, můžete do telefonu vložit i paměťovku. Bezkontaktní placení u tohoto modelu Redmi možné, nepostrádá totiž NFC. Zadní strana je domovem nejen čtečky otisků prstů, ale také hned 4 fotoaparátů. Hlavní snímač nabídne 64 megapixelů, dále nechybí ultraširokouhlá kamera a speciální fotoaparáty pro portréty a makrorežim. Vyčíst bychom telefonu mohli hmotnost, která dosahuje takřka 200 gramů. Hledáte telefon s co největším displejem? Samsung Galaxy A70 se může pochlubit 6,7-palcovým AMOLED panelem, který má jemné rozlišení a současně i integrovanou čtečku otisků prstů. Telefon příjemně padne do ruky a na svou velikost není ani příliš těžký. Radost vám udělá nejen výkonný procesor, ale i velkorysá interní paměť. Spolehnout se můžete i na kvalitní fotoaparát a vhod přijde též ultraširokoulí objektiv. Cena velkého Samsungu před Vánoci klesla pod 8,5 tisíce korun, díky čemuž lze snáze odpustit například pouze plastové tělo či zadní stranu, která je nejen magnetem na otisky prstů, ale současně přitahuje i drobné škrábance. Někdo by mohl postrádat informační diodu, avšak tu dokáže nahradit povedené prostředí s funkcí Always On. Čínské Xiaomi je známé svou agresivní cenovou politikou a pokud je potřeba nějaký důkaz, je tady s modelem Mi 9.
Jedná se o letošní vlajkový model, který však již zásadně zlevnil a v současné době ji pořídíte za zhruba 9000 Kč se 128 GB pamětí. Očekávat však můžete špičkový AMOLED display a především výkonný procesor Snapdragon 855. Radost vám udělá i dlouhá výdrž a podpora nejen rychlého nabíjení, ale i velmi svižné bezdrátové nabíjení. Opřít se budete moci i o sestavu 3 fotoaparátů a o kvalitní softwarovou podporu. Naopak zamrzí absenci jakékoliv zvýšené odolnosti, chybějící slot pro paměťovky nebo nemožnost připojit sluchátka přes standardní 3,5 mm jack. A na závěr tu máme komerční tip přímo od Huawei. V předvánočním čase obohatil své portfolium o nový model Nova 5T. Jde o moderně vyhlížející smartphone, který disponuje velkým, více než 6-palcovým displejem a pouze malým průstřelem. Telefon se pohodlně drží a disponuje na boku umístěnou čtečkou otisků prstů. Hardware uspokojí i náročnější uživatele, především pak výkonný procesor Kirin 980. Lákadlem je sestava hned 4 fotoaparátů na zadní straně, užitečné jsou však spíše jen 2. Hlavní 48-megapixelový a ultraširokouhlý objektiv. Fotoaparáty jsou současně i kaňkou na kráse, výrazně vystupují nad okolní povrch a telefon se při položení na stůl kývá. Spolehnout se můžete na podporu dvou SIM karet nebo dlouhou výdrž s podporou rychlého nabíjení. Telefon bohužel postrádá klasický 3,5 mm jack. Pokud se vám kterýkoliv z telefonu líbil a chtěli byste se o něm přečíst více, stačí kliknout na odkaz, který je v popisu tohoto videa. A já se na vás budu těšit zase někdy příště.